Ahoj, vítám tě u videa a informacích, a částečně i u Rifku plus informace o tom. Děkuji moc krát, že mnozí z vás máte třeba ještě v této době, v roce 2021, zájem o knihu od neskušeného člověka. Tím mě to podporuje a tím mě to podporuje i v tom, že já můžu pokračovat třeba v tom dál. I když nevím, jestli, mi, jestli ta kniha bude free, jestli bude jestli bude placená, ale kdyby to bylo osobně na mě, tak ji dám maximálně za dvě stovky a něko slisovat a takové ty věci, je to složité. Takže dneska vám přečtu kousek z knihy, jo, co jsem zatím ještě jako se smolil a napsal, jsem z toho nervózní, takže omluvte, když jako odskočím někam jinam, hlavně nelívujte, takže já začnu úvodem úvod. Každá kniha by měla mít obal, i když je psaná bez obalu. Každé slovo by mělo být váženo. Takže teďka budu pokračovat někde jinde. Jo, první kapitola. Co si myslíte, že je porod? <smajlík>, že jo? Ne, porod je jen druhý proces v daném, v daném tomto příběhu. Jo, Nebudu vám prozrazovat, jak to tam je, budu vybírat prostě na chvilinku některé věci. Po čtyři, po, po měsících ticha slyším loupání a náhle turbulence. Samozřejmě chytří lidi si to dají dohromady, takže pokračuju. Posleze přicházím na to, že v tento zmiňovaný, přečtu to ještě jednou, Posléze přicházím na, na to, že tento zmiňovaný problém vzniknul prudkým nárazem a příkl, přeplněním palivových nádrží, protože vlastně v tom, abych vám to nějak osvětlil a nebylo to moc dlouhé, já vím, že vám toho jako moc nezdělím, protože by to bylo zase trošku to. Takže ty palivové nádrže fungují na metan. Jo. A metan se vyrábí minimálně, pokud to nevíte, tak ze slepičího trusu. A pak, co bych ještě dalšího? Pozor, srážka a nízká orbita. Tímhle bych asi pro dnešek skončil. Já vím, že jsem vám toho moc nezdělil a nechci sdělovat, abych vám to neskazil, ale pokud máte zájem, tak dneska... Budu dělat stream 80 BPM a tam se můžete taky, když budete poslouchat a budete i psát, byl bych moc rád na Twitchi, tak se můžete dozvědět částečně trošku i o té knize. Děkuji moc krát. Nevím, jestli mi to někdo vydá, nebo jestli si to budu muset zaplatit sám. Už jsem na tohle otázku dostal, tak jsem se snažil reálně odpovědět bez nějakých jako vytáček a to, protože já takovýhle věci nedělám. Mějte se fanfárově a děkuji moc krát i za další komentáře. Pokud máte nějaké návrhy, samozřejmě můžete být časem zavrhnutý já říkám zavrhnutý, ale prostě zahrnutí do této knihy třeba, nebo do jiné knihy. Přemýšlím ještě, než to ukončím, už to určitě je tak dlouhý a budu to uploadovat minimálně 4 hodiny, protože upload je jenom u mě maximálně 200, když je krásný den. A tak že bych začal psát o jiném tématu. Pokud jste neviděli předchozí nebo úplně to první video, tak se rozhodně na něj podívejte. Buďte tam zanechte like, anebo spíše komentář. Komentář je vaše tvorba projevu a reakce i pro mě. A já vám na to co nejbližší době odpovím. Děkuji moc krát a mějte se fanfárově.